Raketoví inženýři samouci Jakub Janov a Stanislav Kubuš. Ahoj kluci. Ahoj. Ahoj. Vystavíte raketový motory, je to tak? Ano, přesně, je to tak. Jak vás napadlo začít stavět raketový motory? To je dobrá otázka. No. Nás to napadlo tak jako ještě v té době, kdy jsme se ani ještě neznali. Vodil jsem s tím nějak, tak začali, hodně nás to táhlo k té technice vesmíru a to je krásný průnik obojího u těch raket. Já jsem s tím začal u nás na střední škole, kde Smíchovská střední průmyslová škola, kde dávají podporu vlastně takovým studentům, kteří chtějí dělat něco i mimo lavice a sami se nějak vzdělávat. Mě to tak nějak všechno chytlo, pustil jsem se do toho, začal jsem se v tom sám nějak vzdělávat, hledat si ty všechny věci. Pak jsem to začal realizovat teoreticky nějak a pak jsem začal dělat jako nějak už prakticky, nějaký první prototypy vznikly. No a v tu dobu jsem se potkal s Jakubem a k tomu by už mohl říct něco on. Co ty? Tak já jsem se o rakety a vesmír zajímal už úplně od dětství, s tím, že jsem se nejdřív teda věnoval modelařině, a to už na konci základní školy. A rakety a cesty do vesmíru pro mě byly vždycky hrozně něčím zajímavým a strašně mě fascinovala cesta, kterou už si právě prošli inženýři jako von Braun a Korolev, kteří právě v minulém století už tady položili nějaký kameny pro to, co by se mohlo nyní rozvinout, a děje se tomu tak i v zahraničí. A já jsem Sandu potkal na začátku roku 2019 vlastně úplně náhodou, kdy mi na ní dal kontakt spolužák z základní školy a řekl mi, hele, tady u mě teď na střední mám spolužáka, který se o to zajímá taky a navrhuje velký motory a má k dispozici nějakou dílnu, a prostě já jsem z toho byl celý unešenej a ještě asi ten týden jsme měli schůzku, kde jsme si prostě probrali spoustu věcí, společnou nějakou vizi, a i hned jsem viděl, že jako to je něco, v čeho chci být součástí, a vlastně od té doby se stýkáme, takže už jsou to skoro 3 roky. Přesně tak. No a během té cesty jako jsme potkali hrozně moc šikovných lidí a dobrých lidí, kteří nám jako mohli pomoct a kteří nás mentorovali, ukazovali nám, jak dávat ty věci dohromady, ty teoretické návrhy, jak to realizovat. Konkrétně jako člověk, který měl na tom největší podíl, tak Petr Štěpánek, tak ten nám s ním hodně pomohl. Ten s námi pracoval nějakou dobu na jednom z těch prototypů, který jsme testovali a který je teď konce vystavený na dvoře té právě naší školy. Tam, kde vlastně máme tu dílnu i doteď, tam teď vlastně vzniká ten startupový inkubátor, takže my jsme to využili a už to bereme jakožto startup a chceme využít ty naše technologie. Teď konce tedy jako hledáme někoho, kdo by to reálně mohl využít. Jelikož ty naše rakety a ty technologie jsou schopny vynášet malé náklady nad 100 km hranice vesmíru, tak teďkonc budeme zjišťovat, jakým způsobem to máme koncipovat tak, aby to bylo co nejvíc využitelné. No a k tomu už máme právě taky nějaký další kontakty a další lidi, s kterými spolupracujeme. Všechno je to teďkonc takové fáze, kdy se to vyvíjí a jde to ale určitě tím správným směrem. No, to jsem se chtěl právě zeptat. To, že vlastně vyvíjíte a stavíte motory, to musíte mít nějakou raketu, na kterou dát ty motory. Přesně tak. Jak vlastně, to jste museli začít úplně od nuly a opravdu dávat ty výsledky do šuplíku, ne? Vlastně, nebo měli jste nějakou raketu, na kterou jste mohli zkoušet si ty své... ty rakety jsou jako většinou z 90% ten pohonej systém, nebo jako ten motor. Co vlastně většinou vidíme u těch raket, záleží teda ještě jaký druh rakety, ale ty nejčastěji používané rakety, no tak tam dole, to je taková podouhlá věc, a tam dole je ten konec, z kterého jde ten oheň, tak tam jsou ty nejsložitější součástky, tak to je ten motor, no ale hned nad tím celá vlastně ten trup, tak to celý jsou vlastně nádrže. Takže pak už jenom nahoře máte ten náklad a to všechno ještě pak nějaký menší jako podsystémy, ale to teď konce není nějak jako důležitý. Ale to nejtěžší a to nejsložitější, ten největší problém na té raketě je ten právě pohonej systém. Obzvlášť u těch raket, které děláme my, což jsou suborbitální rakety, které se nijak nedělí, je to všechno jenom jeden stupeň. Mm-hmm. Takže my jsme začínali takovým způsobem, nebo takhle se začíná všude, předtím, než se dělá nějaká raketa,
My jsme neměli nikdy jako potřebu k tomu dělat nějakou konkrétní raketu, jelikož jsme tady neměli nějaký konkrétní trh, na který bychom mohli zamířit nějakýho, někoho, kdo by reálně chtěl třeba 5-10 kilo někam vynést. Takže jsme si jenom prostě určili nějaký náš jako cíl, nějaký jako motory, například tah 8 kilogramů, tah 50 kilogramů. A podle toho jsme nějak postupovali, zkoušeli jsme různé technologie a to všechno jsme testovali právě statickým způsobem, že jsme nikam neletěli, ale nechali jsme to na zemi a tam jsme měřili všechny hodnoty, natáčeli jsme to, poté jsme ty takzvané cold testy, kdy vlastně tam proudí jenom to palivo, tak to všechno jsme pak analyzovali a z toho jsme získávali ty výsledky a podle toho jsme se učili a získávali ty potřebné zkušenosti. Co bylo tím nejdůležitějším v tom, v té cestě vaší k tomu, kde jste teď? V tom, že to přestala být jenom myšlenka, ale reálně jste začali opravdu, už jste měli, začali jste to kreslit. Jak jste přišli na to, jak to máte začít kreslit třeba nějak jako... Jasně, jak jako to dostat z té jako základní vize z toho, že budeme prostě lítat do vesmíru a budeme ty první vlastně v Česku a na Slovensku, kteří tam reálně něco jako dostanou. To bylo hrozně rychlý. To bylo už když víceméně skoro jsme se seznámili, tak tahle vize už byla vlastně jasná. Nebo ne vize, ale ten postup toho. Prostě vlastně jsme i hned začali pracovat na motoru. Který už byl vlastně rozpracovaný. Takže ten technologický samotný návrh motoru jel úplně od samého začátku, s tím, že Standa už v tom měl dobrý znalosti, když v době, kdy jsme se potkali. A já jsem právě vůbec na tenhle ten typ motoru ještě nebyl zvyklý, takže jsem se postupně dával dohromady nějak s těma zákonitostma, který tady fungují právě u kapalných paliv. Ale vlastně k tomuhle tomu přechodu za mě asi úplně nikdy nedošlo. Prostě nejznatelnější to možná bylo, když to začalo z těch spíš z té papírové formy z toho kreslení, to začalo vznikat do jako fyzična. Což bylo díky dílně. Přesně tak. To byl právě největší problém toho, že ta dílna, která tam teď konc vzniká, celá ta idea toho Nexonu, to vznikalo paralelně vůči tomu Parzeku, tomu, co tvoříme my, ty rakety. Takže my jsme hodně dlouhou dobu jsme právě neměli k dispozici ty stroje, na který bychom to mohli vyrobit. Což nás hrozně zdržovalo, takže jsme hodněkrát prostě byli jenom u toho papíru a u toho počítače a různě počítali, zkoušeli, simulovali. Nebo jsme mohli testovat pouze za nějakých zhoršených podmínek, kdy jsme si jenom něco vytiskli z plastu, ale tak to že jo, oheň jako není úplně ideální s plastem. No ale teďkonc právě tím, jak už ty dílny jsou funkční, tak to byl pro nás takový hodně velký boom v tom vývoji a hrozně se to napředovalo. Jaký to je chodit vlastně na místo, kde kam si chodil 4 roky na střední, s tím, že tam teďka chodíš do dílen tvořit vlastně vesmírnou součástku? Hele, jako právě tím, že nějak už od toho druhého ročníku jsem měl tu možnost mít ten něco jako individuální plán. Tam vlastně u nás na škole je takový program, který nabízí ředitel pro nějaký jako studenty, kteří mají do něčeho zápal a to, co dělají, tak to, co má smysl, tak jim nabídne tu možnost, že můžou si vzdělávat i mimo té lavice, pokud si samozřejmě tedy všechno doplní. Takže já jsem se toho chopil a do těch dílen jsem chodil pořád, i když jsem měl být na té výuce, tak jsem si to nějak doplňoval a právě ten přechod jako z toho, že tam nějak teď chodím jako student a pak teď tady chodím jako už skoro někdo externí, tak ten byl takový hrozně plynulý a ani jsem si toho nějak pořádně nevšimnul a pořád bylo to hodně plynulý, no, takhle. Jak vzpomínáš ty, Kubo, na svoje studentské léta? No, já bych nejdřív podotknul, že já jsem vlastně externista už od samého začátku, protože já jsem na Prešovce nikdy nestudoval. A když jsem Standu poznal, tak jsem byl vlastně na začátku, nebo asi v polovině druhého ročníku na střední. A to místo mě prostě uchvátilo, jo? Jakož to dílny, nebo ještě ne úplně dílny, ale pracoviště prostě na Preslovce mě úplně dostalo, protože jsem si okamžitě uvědomil, jaký tam jsou možnosti a co vlastně člověk všechno může dělat s takovým technologickým zázemím a to tam ještě v tu dobu skoro žádný nebylo. Primárně jenom v tom volném čase, který už se člověk uvolní. No, nutno říct, že teda z začátku naše schůzky byly trochu sporadický, protože kvůli prostě střední jsme tam sešli tak jako jednou týdně v pátek na 3 hodiny, jako když člověk skončí
Dobře, tak trošku častěji, jo? Trošku častěji, to je no, ale hlavně jsme pracovali jakoby na dálku, no, že já jsem to tam jako dál dohromady tím, že jsme stále dělali ty teoretické věci hodně, tak nebylo potřeba jako být tam fyzicky. Já jsem tam chodil hned, protože to bylo vlastně hned po té škole, hned jsem tam jako skočil. A Jakub tak chodil, když opravdu jako bylo zapotřebí. Snažili jsme se to jako v začátku nějak tak jako efektivně vést a nedělat jako nějaký schůzky jenom kvůli tomu, abychom měli nějaký schůzky. Což bylo neproduktivní. Protože jsme rok se dohadovali o problémech, který nemělo vůbec cenu je řešit. Prostě byly to slepý uličky. Na druhou stranu asi jsme si prošli nějakou fází toho vývoje, kdy už jsme se jako asi oťukali, co má smysl a co nemá smysl zkoušet, aspoň v nějaký volby základních parametrů třeba. A potom bych řekl, že tak nějak jako s covidem se to vlastně asi celý trošku rozjelo a nebylo to otáč, když začala online výuka, tak ono ze začátku moc ta online výuka ani nebyla, že jo, ty první měsíce, takže jsme se spíš scházeli tam a pracovali prostě v dílně a nějak se to vlastně celý můj čas se spíš přiorientoval na raketu a na dílnu a na práci no, tam, než na moje studium na střední škole. Jo. Což teď je ale zase problém tím, jak začala, že jo, vysoká škola. Takže zase nemáte čas, nebo? Ne, tak já jako si ten čas udělám, no. ale musí si to ještě nějak pořádně jako dát dohromady, tak aby to vyhovovalo jako všemu tomu, co potřebujeme. Tak je to časově náročný, pochopitelně, no. Ale já o tom rád říkám, že já bych tak poznamenal, že jedna z nejlepších věcí, co mě střední škola naučila a teď žádná nenávist vůči školství nebo tak, ale je to, co se dá stihnout, když tam člověk nechodí občas. Jo? Já, přesně. Jo. Protože si úplně nedokážu představit, že by takovýhle projekt vznikl popravdě, kdybychom pokračovali v naší práci s takovou pílí, jaká tam byla ty první měsíce a roky, kdy jsme byli vlastně zatížený, nebo respektive rok, kdy jsme byli zatížený tou povinnou školní docházkou, ze který prostě minimálně pro mě teda nebylo vůbec omluvy. Já jsem tím zatížený nebyl, no, takže to bylo jako v pohodě. Jako to, jak tady Jakub narazil na jakože no hate na nějaký jako školní ten, tak to je asi na další debatu. To tady kvůli tomu dneska nejsme, no. Co byste si řekli 5 let zpátky? Možná, že už se vás na to někdo zeptal, ale mě by zajímalo, co byste si řekli 5 let, a nemusí to být konkrétně 5 let, může to být prostě kdykoliv, v jakýmkoliv vašem bodě, jestli byste si něco teďka řekli zpětně, o tom, co vlastně víte. Že jako už, sám sobě před 5 lety. Sám sobě před nějakou dobou, když si třeba stál na nějakém rozcestí a nevěděl si kudy kam. Hele, já teda začnu a takhle já už jako nějak už nějak jako od základky se nějak řídím jako tím, že prostě jako zkusím tak nějak všechno co mě opravdu táhne a řídím se podle toho, abych pak něčeho jako nelitoval, snažím se toho jako nebát a ničeho jako tak nějak nelituju, takže myslím si, že to co jako kdybych potkal nějak jako 5 let staršího, teda o 5 let mladší já, tak asi bych mu jenom prostě řekl, že pokračuj v tom, co děláš. No. Co ty, Kuba, máš? Já si myslím to stejný, abych si asi neřekl nic, protože teď jsem si to tak zběžně během té minuty v hlavě proletěl a řekl bych, že jsem šel asi tou správnou cestou. I když jsme třeba nešli zrovna tou správnou cestou, tak aspoň jakoby nám to ukázalo. Jako po naučení z toho přišlo. No. Jako nechtěl bych se o to připravit, takže si myslím, že opravdu přesně to, co jsme si prošli tak, jak jsme si to prošli, to bylo tak akorát. Myslím si, jakoby, že ani jeden z nás se nikdy nebal toho, že bychom jako mohli v něčem neuspět, že by mohl přijít nějaký neúspěch, jako těch neúspěchů, ať už to byly prostě třeba malý testy nebo třeba velký testy, ať už to byly rakety, ať už to nebyly rakety, tak jako bylo určitě hodně, ale tak to je normální a je to součástí prostě toho procesu. Vy máte společnost, je to společnost Parsec, která se právě zaměřuje, už to nejsou jenom plány, ale už máte nějaký produkt. Co je budoucností Parseku? Ty jsi nastínil to, že už hledáte konkrétní, komu to prodat? Hele, budoucností Parseku je to, že chceme prostě přístupnit ve vesmír široké veřejnosti, ať už jsou to jako nějaký studentské organizace, nebo kdokoliv, prostě jenom nějaký snílce, jako my, co tam chtějí dostat nějaký jako svůj menší náklad.
Je ale nutno podotknout, že my míříme na tu suborbitální dráhu, kde to vlastně jenom vystřelíme a pak to se jako spadne, ale dosáhne to toho vesmíru. To jenom říkám jako kvůli tomu, že to není tak složitý jako například ten orbit, který například nabízí SpaceX a jiný tyhle ty společnosti. S tím, že tedy nějaký ten business plán a to všechno, to se ještě formuje. S tím nám právě hodně teď pomáhá i biznisový inkubátor přímo od Evropské vesmírné agentury, která zde sídlí v Praze taky. Takže s tím to nám pomáhají, jelikož oni sami i vidí, že po té technické stránce jsme velmi, velmi, velmi na tom dobře. Nechci říkat napřed, ale jsme na tom dobře. Ale teď je jako ještě potřeba trochu to nějak usměrnit, takže nějaký ty konkrétní věci, jako komu konkrétně budeme vynášet tyhle ty věci a za jakých podmínek, tak to se ještě všechno bude formovat. Setkali jste se někdy s nějakou negativní reakcí na to, co děláte? Na to, že jste přesně nechodili do školy, nebo že jste neměli čas na to věnovat se škole? No, tak jak jste se vyrovnali s těmi názorem? Jakub byl s tím v pohodě asi, protože ten slušný student, že ho tam byl, takže... Jo, takže já jsem to asi nějak věděl, komu to říct, jako s kým to příliš neřešit a nějak jsem to prokličkoval. No, u mě to bylo trochu horší, no, právě tím, jak jsem měl tu možnost tam nechodit do těch hodin, ale tak vždycky se to dá nějak jako dohodnout s tím učitelem. Já vím jako to, že jsem nebyl úplně ideální jako student na všech předmětech a hodněkrát jsem jakoby nekomunikoval tak, jak bych možná měl, ale jako zvládl jsem to a nikomu jsem nějak tím nepřitížil, žádnému pedagogovi a myslím si, jako, že v pohodě. A nějaká reakce přímo na to, že třeba neuspějete s parasekem nebo s raketama? Jo, tak to tam byly, to určitě ano, protože je to něco úplně jako novýho a vlastně nějaký ten trh s těma raketama, to prostě tady ani reálně není. Ale my jsme si řekli, nebo já jsem si hlavně řekl, že tak či tak to prostě zkusím. Reálně jako nedá se to nějak předem predikovat konkrétně. Já jsem si řekl, že tak či tak ani nevím pořád něco jiného bych dělal, nebo prostě tohle mě tak moc jako chytilo, že už ani nic jiného jsem nechtěl dělat, cokoliv jiného mě hrozně jako unavovalo a trápilo mě to, takže jsem si řekl, že prostě půjdu do toho a uvidím, no. I kdyby to prostě nevyšlo, jako ten parsec, tak jsou tam jako rozhodně jiné možnosti a to, co mi to všechno dá, ať už jsou to technické dovednosti nebo i jiné dovednosti, jako nějaký ty soft skills a to všechno, tak to s tím se uchytím pak už kdykoliv, takže. Měl se to takhle? Jo? Jo. Podobně. Jo, to v zásadě to sedí, no. OK. Co vás čeká do budoucnosti jako Jakuba Janova a Stanislava Kubuše? Hele, tak mě čeká parsec, no. Vidíte vaší budoucnost, jo. Prostě parsec, že budete na suborbitu a... Nejenom to. Určitě budeme chtít mířit dál a výš, ať už prostě orbit, nebo kdo ví, možná jednoho dne je třeba, že jo, nějaký ten měsíc Mars, ale to už je příliš daleko, ale samozřejmě je potřeba tam mít nějaký ten jako velký ten cíl. Takže určitě se nebojíme ani toho, ale postupně. Postupně, nejdřív ten suborbit a pak uvidíme, ale já už vlastně jako ani, já se tomuhle věnuju už skoro jako full time, ještě učím na té střední škole, na který jsem absolvoval. No a to s tou vysokou, to ještě uvidím, jak to dopadne. Ale tam to je určitě priorita. Ty studuješ na strojní? Jo. Nebo teda oba studujete na strojní. No. Ale jak to vidíš ty do budoucna? Já to vidím, že to chci udělat. Protože si myslím, že to pro mě není příliš velká challenge. Nebo je to pro mě tak akorát challenge jako studium na vysoké škole a prostě rozhodl jsem se, že to je asi něco, co chci zvládnout a uvidíme, myslím si, že jako doufám, že mě to nebude příliš brzdit při práci se Standou nebo už obecně v životě, ale jako myslím si, že zas to stojí za to, co to člověku přinese, prostě obecně už jak v tom
povědomí, co se týče té látky, co se člověk novýho opravdu něco naučí, tak i souvislostí a přesahu ve svém oboru. A nakonec není jako opravdu špatný mít třeba i nějaký titul, že jo, tak tomu nebráním se tomu. Myslím si, že bude vhodný to dodělat a jinak samozřejmě se plánuju věnovat tady se Standou práci, tak jako doteď. Jo, tak někdo se pro ten tým obětovat musí, takže... Přesně tak. Jakub se pak zase obětuje, že tam dodá ty znalosti, které získá na té škole, ale asi by byla blbost, abychom měli oba dva to stejný a každý prostě přidá něco. Což samozřejmě tedy ještě musím podotknout to, že já samozřejmě jako budu pokračovat v tom, co dělám už od střední, že se vzdělávám jako sám tom konkrétním, co zrovna teď potřebuju, jako ty rakety a to mě taky zajímá, kde vlastně získáváte ty informace, jak dobře se vám získávají informace o tom, že vlastně abyste neobjevovali znovu Ameriku, že? Protože vlastně motor, jak už tady někdo vytvořil, tak... Přesně tak. Přesně tak, jo. Já jsem začal to pořádně jako vyhledávat a pouštět se do toho, když mi bylo 17. A už tak nějak aspoň trochu jsem uměl jako anglicky, takže už jsem, že jo, začal vyhledávat na internetu a tam se toho dá najít jako spousta. Hlavně samozřejmě knihy, hlavně ty v angličtině, ono jakoby žádný v češtině publikovaný knihy o raketách jako nejsou. No a tam právě, tam je hrozně, hrozně moc materiálu a hrozně moc skvělých publikací knih, ať už jsou to vědecké publikace a ty jsem si získal, buď nakoupil nebo nějak jinak a z toho jsem se učil. Z toho se vlastně učím i doteď a je toho opravdu mnoho, takže to je takový ten zdroj toho vědění, nevyčerpatelný zdroj, takže tam ještě mě čeká hodně práce, ale už tak jsem toho celkem do sebe stihl narvat jako dost a právě proto můžeme teď konce realizovat ty rakety, které teď realizujeme. Rveš do sebe taky takhle vědomosti? Jo, nestíhám to takovým tempem jako Standa, protože spoustu těch vědomostí je přilehlých ke studiu, ale teda dobře, tak já se přiznám, já ty knihy a ty PDFka nehltám tak moc jako Standa, já spolíhám spíš na to, že právě Standa se naučí úplně ty detailní věci, co je potřeba k tomuhle vědět, prostě k té konstrukci, k návrhu, k volbě různých parametrů a mě spíš zajímá perspektivně ovládat ty nástroje, jako je matematika a fyzika a spíš věci, které ti dají jakoby perspektivu o tom, jak to funguje opravdu a je to spíš nástroj, kterým ty zacházíš nějak jakoby už s čímkoliv. Prostě matematika a fyzika jsou klíčem k technologii a k mnoha dalším oborům a myslím si, že je to prostě něco, co by člověk měl jako umět, aby se dokázal zorientovat líp a vidět souvislosti, primárně teda v technologii. Takže tolik knížek jako Standa jsem určitě nepřečet, ale myslím si, že třeba teď konc výšku mi přinese hodně znalostí v těchto těch oborech. Takže můžu si to představit tak, že ty budeš ten, co je takový ten základ toho domu a ty jsi konkrétně vlastně Stando už ten jako... To bych úplně neřekl. No, spíš takhle, když například navrhujeme tu raketu, tak... Tam máte ten motor. A já jakoby určím, jaký paliva se budou používat v tom motoru, jaký budou nejideálnější, jaký konkrétní podsystémy jsou tam nejideálnější pro tu konkrétní aplikaci. No ale poté, že se dostanete hlouběji a tam už bude třeba nějaký už šroubový spoj, to už není moc raketový inženýrství, to už je klasický jako strojařina, všechno. Nebo například nějaká materiálová věda, jako jaký materiál tam konkrétně použít, tak tam právě už víc do toho půjde ten právě například Jakub. Přesně tak. Já jako taky s tím, co si jako najdu, tak nějak z těch PDF a z toho všeho, z těch knih, takže já taky vím, ale až tam bude pak, i bude potřeba prostě nějaký větší analytický jako model vytvořit, když budeme vyvíjet opravdu vlastní motory, něco, co vlastně tady ještě nebylo, tak pak už budou potřeba ty znalosti, které teď za sebe hltá Jakub jako na tý vysoký. Já když to budu potřebovat, nebrátím se tomu, taky se klidně vrátím na tu vysokou. Teďko mi stačí to, co si dokážu naučit nějak sám a to, co si dokážu vyhledat sám právě z těch publikací. A ono jakoby pak nakonec člověk zjistí, že ty publikace, z kterých já čerpám, tak se vlastně
používají taky na těch vysokých školách, ale ne konkrétně tady, protože tady v Čechách ten raketový průmysl je hodně zaostalý, vlastně jako řeknu to na rovinu, neexistuje takhle. No. Mm-hmm. Takže jako někde v zahraničí, tam by se to jako asi pro mě hodilo víc, ale já ty rakety chci dělat jako tady. Mm-hmm. Zatím. Tak snad ti to vyjde, snad vám to vyjde oběma a dokážete spolupracovat až na tu superorbitu a ještě dál. Já vám moc krát děkuju, že jste tady se mnou byli a že jste do mě nalili tyhle informace. Díky moc. Jo. Děkujeme. My taky děkujeme a děkujeme za pozvání.